Tady vítejte u druhého dílu z YouTube simulátoru. Dneska je tady se mnou Pučmeloun, dávejte mu odběry a lajky a samozřejmě, že mě taky a jdeme na to. Já ti strkám přes hlavu tu sopiteč. Já mám se úplně ztrácím. Kam, kde mám? Jo, tady. Kde to mám vědět? Kolik máš odběratel? 263 Já mám tisíc. 420 tisíc. Super. No, můžu si víc. Kolik, že máš? 428 tisíc. No, to máš o 150 jenom. Aha. Já bohužel neumím počítat. Kdo tě učil matiku, já ne? No ty to máš všechno špatně, kámo, ty neumíš vůbec matiku. Ty neumíš ani 1 plus 1, protože je to 11. Cože? Všichni lidi budou psát do komentářů, že to je fakt 11, slibuju. Já už tady můžu vylepšit do dlouho. Lidi, schválně napište do komentářů, kolik je 1 plus 1, Je to 11. ať Pučmelouna poučíte. Píšte tam 11. Je to pravda. Houby 11. Co? Říkám jim pravdu. Budu mít 500 000 za chvilku. Já taky. Ještě nějakých 200 tisíc odběratelů. No, super. Já už budu mít 500 000. Pojď. 500 000. Půl prdlionu. Však právě to jsem. Jdem na to. Dávajte mi odběr, dáme do konce, mám otázku, dáme do konce měsíce 20 odběratelů? Ne. To by bylo nemožné. Že? Vlastně. Ty mlč. Tebe se nikdo neptal. Jo, jinak, když tak meleš, tak kdo se tě ptal? Ty. Na tvůj názor! Ty. Já jsem se ptal diváků, ty degeši. A já za diváky Doma odpovím. neříkejte degeši, protože je to sprosté. A mám lepší počítač než ty. To musíš vědět. Ukaž mi počítač. Teď nemůžu, nemám čas. Já mám tenhle. Ale to ty máš lepší počítač. Mám lepší. Ale nemáš lepší soufu. Mám lepší, já ji mám vyupgradenou. No jak to máš? Jak to víš, když jsi mě ani nebyl. Já si to pamatuju, já jsem Co? přemyslec. Já ti trošku dám náskok, ne? Kašlu na tebe. Cože? No, aby to nedopadlo jak vlastně jak minule je to ve fotbale, že? Jak ve fotbale. Ty já hrát fotbal, ježiši, ty ani Nebo nevstaneš. to bylo? Nevím. Ty ani nevstaneš v postele, kámo. Já nejsem bouchal. Prosím tě, nesrovnájemnej bouchala s tebou. Protože já vím, že ty jsi asi horší než bouchal, protože... A co ty víš? Co To je ty jedno, víš? To je jedno. Co? To je jedno. No, to asi Takže nešlo. schováš jak malé mimino. Au. No, to říká zrovna ty. Tak, edituju. A jdeme si něco vylepšit, pokud to půjde. Jo, výborně. Sofa jde vylepšit. A počítač taky. Ale ten ještě ne, ten je za 500 tisíc. Teď se jdu podívat, kolik mám na spořených peněz. 23 tisíc, to si vyberu. Možná až dokončíme tuhle sérii, tak bude u mě na kanále nová série tahle. Mám 6 tisíc, já mám pěknou postel, koukej. Nemám čas. Já se to za chvilku přijdu podívat, až budu mít 500 tisíc odběratelů. Jo. To můžeš za kdy? To mám za hodně dlouho. Zatím to já budu mít 700 tisíc. Se vychloubej. Jak jedno minule? Nech toho. Co to bylo za střed? To vyšlo z barátu, tam To byl králík. tam dosíš králík, to nebo kačenu.
Ty jsi sežrala husu, že takhle meleš? Ne, Bude husy, že jako jsou... Husy jsou drbný a ty jsi drbna. ty jsi blbý. Co je drbno? Však to se říká, že husy jsou drbny. Kdyby byla drbna, tak to vydrubu na YouTube. A co teď děláš? Bože. Maria. Dejte mi odběr. Takže Dejte mi každopádně, like a odběr, nedávejte nic. každopádně lidi, Teda mě dneska si dávejte. postavíme hliněný domeček. Ano, a ještě si seženeme nějaké základní suroviny Tak v jdeš. Minecraftu. Kamora neumírá na Minecraft. A já vám něco řeknu, lidi. Ona přímo k Tady. srdci nenávidí Minecraft. Hej, ty to víš? Protože mi to furt říkáš, když s tebou chci zahrát Minecraft. Odpojuju. Když tebou si chci zahrát Minecraft, tak ty tak. Ježiši, to je strašná hra, já ti na to můžu se vybodnout. A nebo mi říká, že se mi na to může akorát tak Vykašlet. Jsi drozí nějaký. Vylepším si počkej, to jsme měli ve scénáři. V jakém scénáři? to musíme cenzurnout. Vůbec jsem neříkala, aby to mělo větší kvalitu, když to bylo ve scénáři. No. Každopádně, tady si, tak já už mám vlastně 700. tady si zahrajeme IQ simulátor v Robloxu. Ježiš, já mám IQ 0. Ježiši, to je degeš! Říkejte to doma samozřejmě. Protože ona je degeš. No to byste zkusili říct doma mámě a já přijdu a vyfackuju. A tačkovi. No tak táta vyfackuje za mě, no. Nebuď drzá na diváky. Kurva, jak to bude Tak, Ty scénáře, to jsou... tady to máme Ty gotový scénáře, pro to dnešek. jsou Končíme lidi, čauky. Míšo, ty scénáře, to jsou... Pojďte dolů. Mám novou Ale postýlku. i když lidi, omlouvám se za ty sprosté slova, už takhle nebudu mluvit. Možná, když se naštvu ve videích u sebe, tak tam možná jednou promluvím. A nebo budu dělat takhle píp, jakože nadávám, jakože píp, jakože abych to nemusel říkat. Víte? Takže omlouvám se. Dáme těch 20 odběratelů, prosím. Jakýho 20 odběratelů? Jo, tvém kanále, jo, tenhle. Kdo se tě ptá na tvůj názor? Ty. Chceš přes zubu? Teď nebo později? Já tady mám laserový dveře, takže se Teď sem nebo nedostaneš. později? Asi později. Takže teď. Takhle teď jsem flágo sakra. Než to vyplo. Musím ještě jednou. Tak, Jo, dobré. dosáhneme aspoň 800 000 odběratelů. Ne! Kolik máš? A je, tak ty už mě doháníš. A kolik máš ty? 900. Musím pohnout. 900 000 nebo 900 odběratelů? 900 000. Mhm. Sakra. Sakra. Ten policajt neumí řídit a to mě honí. Nebudu to komentovat. Lidi, a jestli dáme u mě na YouTube kanálu 1 milion odběratelů někdy, třeba za rok, za pár let, Za rok ty si nějak věříš. teda ne za rok, za pár let, tak já vám něco řeknu. Tak dostanu infarkt. Milion! Hřivý na celý barák. Brzo. Nebo spíš na celou vesnicu, nebo co to tady je, nevím. Tak. Takže čau. Takže čau to lidi, a jestli se zahrajeme honičku s policajtem.
Honičku s tajtama. Tak, vybereme si tohleto autíčko, třeba to červený Bugatti. Jo, jdeme na to. Ježíš, to je trouba, ten policajt. Ježíš Kriste. Ježíš, to se nestalo. No to se nestalo. To se stalo. Kolik ti to přidává? On zajel do rybníka, ten policajt. No to snad ne, jako. Takže musíme ještě stejně ujet. Protože on nás bude stejně pronásledovat. A zavolal si posily. Mě nedoženeš. Potvoro. Co rychlejší. Možná dneska ode mě ještě vyjde jedno video možná z Free Fire. Lidi. Takže nezapomeňte tam jít a podívat se na to videjko a dát mi like, číka odběry. Milion! Já! Jsme OK lidi, jsme v pohodě. Jsme víc než v pohodě, jsme dobří. Teď si můžu upgradenout bookcase. O, 81 000 mám na účtě. Já si taky mohl jít pro peníze. Za 20 000 mám Já mám 100 upgrade. 000. Já mám 100 000. No a co? Já budu mít za chvíli 300 000. Já mám 30 000. Tak to už je tvůj problém. Hej, já jsem to teď utratil. Utrato. Já už můžu dělat druhé patro. No už ho dělám dávno. Já teď žádám natáčím. Tak. Tak budeš mít celý Tycoon dřív než já, no. Jdeme dohrát tu hru. To je trouba ten Polda. Co se stalo? No, on předtím zajel jeden do rybníka a ten druhý narazil do snoupu. Dobré, no. Hej, až budu mít 100 000 lidí, tak bude odhalení, proletím tím green screenem a možná budu točit šílené úkoly od fanoušků. Jo? Takže rozhodně dávejte ty odběry, ať to pak neznešká těch 100 000. Máme 1 200 000 Wow. a upgradeneme si sofu. Sofa! Pěkná. Kolik schválně ty odběratelů? Hodně. 1 400 000. Každopádně lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. A uvidíme se v příštím díle. Dávejte odběr, like i mě, i Pučmelounovi. Hlavně mě, já to víc potřebuju. Takže se podpoříte. takže zatím čau. Čau!